OK, takže vítám všechny u mého prvního vlogu. Rozhodl jsem se to udělat jednak kvůli tomu, že to po mně někdo chtěl s fanoušků, a jednak je to lehká cesta pro mě sdělit svůj vlastně dojmy a názory z minulé události, která proběhla, a v to v Seči, neboli mistrovství České republiky. A no, ještě bych to udělal pár dní. Tak. Takže, no, zhodnotím to tak nějak, že v pátek jsme přijeli a přijeli jsme o něco později, přijeli jsme tak 20.05 s Bárným, s naším manažerem a s Kazmičem. Zaregistrovali jsme se na vlastně na vstupu do MČR jsme dostali kartičky kolem krku s fotkou, s nickem, že byla první věc. Potom jsme hnedka, jak jsme zašli za roh, tak jsme uviděli úplně šílený množství konzolí, herních ovladačů a tak podobně. Takže například nějaký rally, kde jste si mohli sednout za volant, řídit rally, to bylo super. Jsme si vyzkoušeli snad všichni. Několikrát jsme se tam vyklopili, protože to bylo strašně těžký. Pak jsme zešli do dolního patra, kde bylo asi tak 7 komplů na ukázku, po každý od někoho jiného. Byly tam noťasy od Alienwareu, na kterých jste se mohli zahrát, vyzkoušet si, jaký to je hrát na herním noťasu skoro za 50 tisíc. Neváhal jsem, vyzkoušel jsem, že jo. Potom další počítače, na kterých jste si mohli vyzkoušet různé hry a tak podobně. Ale co bylo nejdůležitější, tak když jste vešli do další místnosti, tak jste tam viděli stage, na které se hrálo, na které se promítalo. A vlastně první dojmy z toho byly takový, že jako awesome, super, vypadalo to všechno strašně profesionálně, tak podobně. A no, náramně jsem si to tam užil, bylo to fakt super, protože takový akce se jen tak nestávají a nejsou často. Takže tak. A další den, už jako v sobotu, začaly skupiny, které byly tak nějak na rozehrání. Škoda, že byly BO3, což mi přišlo zbytečný. Jako BO1 by stačily ty skupiny. Ale dejme tomu, že BO3. Tím jsme s Extatusem prošli celkem hladce, měli jsme 6-0, že žádný problémy větší. Pak jsme zase odjeli na Mozyho Gaming House, že jo, k babičce, která fakt uměla výborně vařit, takže kredity babičce. Zahráli jsme si ping-pong, Kazmič prohrál proti všem. Jsem vyhrál proti Kazmimu a druhý den jsem vyhrál proti Aimovi, takže easy peasy. Že jsem se oficiálně stal neporaženým v ping-pongu s tým Extatus, takže dobře já. Potom jsme vlastně druhý den jsme přijeli znova na ten hotel Jezerka, kde jsme odehráli vlastně, nebo měli jsme odehrát Winners Bracket proti Esubě. A tady to rozepíšu trošku víc, protože to mě docela naštvalo, ta hra. A myslím, že to naštvalo všechny z nás. Jelikož kolem asi druhý, třetí minuty dal Mozilla First Blood na topu 1v1 proti Herdinovi. Takže měl za Jaxe 1-0. Na midu to bylo tak nějak even, že se mě farmilo se prostě. Na botu jsme s Kazmičem měli proti sobě counterpick, protože jsme hráli Korkyho Sonu. Hráli jsme proti Graceovi a Blitzovi. A i přesto, že jsme měli counterpick, tak jsme to s Kazmičem dokázali tak perfektně zahrát, že jsme nakonec z Linky měli asi 5-1, pokud se nepletu. No každopádně, v momentě, kdy my jsme poprvé zabili enemy botlane, což byl Nardeus a Blbeček, tak se stala nějaká taková nemilá věc na topu, a to, že Herdin si dal triple kill, když měl 0-1. A
Byl to docela fail call od Davea a od Aima špatně, strašně špatně zahraný. Že tady na těch dvou postech to ztroskotalo, díky tomu Herdin dostal triple kill. Pak se nějak ta hra pořád vyvíjela prostě stejným tempem, všichni byli, jako většina byla even. My jsme na botu dali zase, myslím, double kill, že jsme měli už 3-1 nebo 3-0. A pak se to stalo znovu, kdy zase Herdin dal triple kill, a to po Drakovi. Když jsme dali Draka, myslím, už to moc nepamatuju, ale dali jsme Draka a Herdin dal zase triple kill. Což bylo fakt jako zase špatně zahraný od nás. A v tu ránu měl Herdin 6-0, nebo tak nějak. Já jsem měl 4-1. A skončilo to tak, že jsme ještě jednou šli na bot, tam jsme zase dali kill, takže jsem měl 5-1. Náš top lane, Mozilu to ani už nevím, kolik měl, ale jo, vlastně jo. Mozilu pak vykempili, takže Herdin se nafídil ještě víc. A došlo to do toho závěru, kdy prostě na mě Herdin naflashoval, když měl 10-0 za Riven, a já jsem dostal asi za 80% damage instantně. I přesto, že jsem přežil, tak jsem prostě v tom teamfightu neudělal nic, jelikož jsem byl já jediný, kdo měl killy. Protože na midu se farmilo, na topu Herdin vyhrál díky těm triple killům. Tak vlastně jsme prohráli celý teamfight a prohráli jsme tím hru. Což bylo takový hodně demoralizující. A jako, že tahle hra byla takže čistě prohraná na midu a na top v jungli. Takže mid a jungle čistě prohráli tuhle hru. Protože Mozilla si dal first blood 1v1, my jsme na botu vyhráli proti counterpicku, ale prostě jenom bad call v jungli a špatně zahraná Oriana. To nás stálo hru. Takže to skončilo 1-0 pro Esubu. Ještě to bylo takový, jako že nic se neděje. Tak jsme zkusili vymyslet nějaký taktiky na ně, nebo jako změnit taktiku. A změnili jsme taktiku tak, že jsme zavardili mid na levelu 1. A ještě zavardili jeden bush na levelu 1, takže mid byl totálně pokrytej. A Dave jsme vlastně poslali na camp midu, aby jsme na tom byli tak nějak v pohodě. Takže se stalo, že na botu nás perma pušovali pod věž, ale Dave nepřišel. Že jsme byli tak nějak even na botu. A na topu dostal, že jo, Mozilla camp, takže dostal, prostě zdechnul, byl asi 0-3 za Irelia. A na midu, i přesto, že Aim a Dave měli jakože dvě vardy, tak se to stejně prohrálo. Což bylo fakt bad. To je asi důvod, proč jsme prohráli ty dvě hry, protože jak už jsem řekl, tak nevím, no. Mid a jungle prostě neměli den a špatně zahráli, což nás stálo hru. A další věc, potom co jsme prohráli proti Esubia, tak všichni byli strašně z toho špatní. No, vůbec nikdo vůbec nechtěl promluvit nic. Nikdo vůbec neříkal, co se stalo, i když jsme věděli, co se stalo. A tak nějak jsme prostě doufali, že, nebo 3 hodiny jsme nic nedělali, vůbec jsme se jakože nesešli jako tým, nepromluvili si o tom, takže jsme jen tak, buď jsme hráli solo queue, nebo jsme koukali na videa a tak podobně, nebo někdo hrál StarCraft, že jo, což bylo taky super. Takže prostě jsme nastoupili proti Erines absolutně jako solo queue jsme hráli, a mně přišlo, že jsme proti Erenes hráli jakože jak kdyby nás pět se prostě random chytlo v solo queue a hráli jsme takhle. A pak jsem to já vyfailoval na 1v2 lince, ale co bylo hlavně dobře zahraný od Erenes, tak byl ten swap, protože ten swap jim celkem bylo to pro ně worth it, jak se jí. Že to bylo tak. I přesto, že jsme vlastně prohráli proti Erines 0-2, tak si myslím, že to byla super, fakt super akce.
A hodnotím to velmi kladně, hodně pozitivně. A jako nejvíc se mi na tom líbily ty všemožné vymoženosti a stream a hlavně věci, které jste si mohli vyzkoušet. Takže jste si tam mohli vyzkoušet x bilionů věcí od x bilionů firm. Jako třeba ty závodníčky formule na těch ovladačích. A další super věc byla Alžběta a Tukan. A nějaký negativa, což mě přišlo jakože fakt špatný od Playzone, co udělali. Takže League of Legends, jakožto taková hra, měla asi 1000 lidí average na streamu, takže 1000 lidí se koukalo na stream MČR, kdežto například CSK nebo Battlefield sledovalo 200-300 lidí. A i přesto má CSK, Battlefield a tak podobně největší podporu, jakože úplně největší podporu, co jde od Playzone. Hráli x milionů her na stage, prostě LOLko mělo hrát dvě hry na stage a nehrálo ani jednu. Nehráli jsme ani, nebo prostě nehrála se ani jedna hra za LOLko na té stage, kde byly připravený komply a kde byl ten hlavní stream. Což bylo hodně bad od Playzone a docela mě to naštvalo, protože když podporují nějakou hru, na kterou sleduje pětkrát méně lidí a podporují tak třikrát, čtyřikrát víc, tak je to fakt jakože docela špatná administrativa vlastně od adminu Playzone. Tak, to by tak nějak bylo k našemu výkonu. Myslím si, že se nemůžeme vymlouvat absolutně na nic, proč jsme prohráli, žádný výmluvy neexistují pro tohle, protože jsme měli zajištěný fakt super bejvák u Mozyho babičky, ještě k tomu jsme měli strašně dobře navaříno, každý den snídaně, jakože oběd a večeře, fakt já jakožto nesnídaj, prostě nesnídající člověk, já když jsem se nasnídal od Mozyho babičky, tak to vypadalo tak, že jsem asi nejedl dalších 6-7 hodin, protože jsem byl přežraný jak svině. A navíc k tomu měli jsme fakt každý svůj vlastní postel, na těch postelích se spálo suprově. A měli jsme dokonce ping-pong, dvě koupelny, co víc si přát. Že v tomhle by problém žádný nebyl, problém byl v našich vlastních výkonech, které jsme podali. Ještě uvidíte, jak se to teďka vyřeší. Jakože teďka to řešíme v Extatusu v našem týmu, takže budu updateovat a dám vám info co a jak. Že dík za zhlédnutí mýho prvního vlogu. Doufám, že nějaký pozitivní komentáře budou, nejenom negativní a peace out. Dík za sledování dnešního streamu.